být taky tady relativně malý, takže v podstatě jako by tady v Česku těch projektů relativně malo smoltoku. A já pokud prostě něco dělám, tak se snažím dělat smoltoku teď. Ale pořád jakoby nejsem expert na smoltolk, jako je třeba Brno, zrovna Pavel Křivánek, a nevím, určitě si zaslechl, znáš Pavla Křivánka. Tak to ne, jako já jsem spíš opravdu fanoušek, mám smoltolk strašně rád, takže berte to takto, tu můj prezentaci. To by vám ukázat, co je smoltolk a co je fáro, ale v podstatě nemůžu říct, že bych to dělal třeba 20 let dnes na denně, jako opravdu jenom jak prostě se vydaří. Ta agenda té prezentace měla být taková nějaká, co je smalltalk, jaká je syntaxe, co je Pharao. Zároveň je tam tedy v úzovkách smalltalk, protože Pharao v poslední době, už je to řekněme, já nevím, rok dva, ono teda takhle, Pharao existuje od roku 2008, je to prostě implementace smalltalku a oni už teď trošku začínají jakoby to smalltalk odstraňovat z toho názvu, takže už si říkají jenom Pharao, ale já tam ten smalltalk jakoby dávám, protože je to pořád smalltalk a my se to tam líbí, to Pharao smalltalk. Pak tedy bychom se mohli podívat nějaké na to Pharao a na nějaké nástroje, které tam jsou a případně i na frameworky, ale možná že by jako bylo zajímavější se třeba více věnovat tomu Pharao a podívat se opravdu na ty nástroje, které tam jsou. Začal bych tedy tím, co je smalltalk, jakoby je vidět, že už všichni to zná, nebo většina z vás to zná, ale přece jenom bych to rád zmínil, protože minule to tady hezky říkal Tomáš, taky o Monticellu, čili já bych to podobně taky zmínil a tady vlastně na tom slajdu je vidět, jsou tady zhruba 4 hlavní body, přičemž nevím, jestli ty body jsou hlavní nebo vedlejší, nebo měl by být vedlejší, ale v podstatě smalltalk v prvé řadě je programovací jazyk. A to takový, že v podstatě je objektově orientovaný nebo založený na objektech a na posílání zpráv objektů. Čili není to úplně funkcionální jazyk, ačkoliv tam jsou vlastně silné nástroje, které to funkcionální programování podporují a umožňují, ale je to opravdu objektový jazyk, nebo objektově orientovaný jazyk a ta jeho syntaxe je velice jednoduchá a velice čistá. To je jakoby jeden bod. Druhý bod je to určitě nějaké živé dynamické prostředí, které v podstatě, jak tady je zmíněno, tvoří nějaká virtuální mašina a objektová paměť, které se ve smalltalku téměř vždy říká image. Takže když uslyšíte image, tak vlastně to image, tak to je prostě to je vlastně jako obraz té objektové paměti. A je tam ještě dále zmíněno, že to je vlastně jakoby kompletní operační systém, protože v podstatě v té image vlastně úplně všechno. Tam jsou jak data, tak programy, tak samozřejmě třeba konkrétně v tom Pharao, což si pak ukážeme, jsou i nástroje na vývoj, prostě nástroje na testování, jo? Je tam třeba debugger, je tam prostě konzole, je tam vlastně všechno. Jo? Čili představte si to, že Pharao je vlastně nebo smalltalk je jakoby nějaký živý operační jakoby systém, který běží na té virtuální mašině a v podstatě, když se tu virtuální mašinu podaří naimplementovat na novou platformu, tak ten smalltalk tam prostě poběží. A i dneska třeba ta virtuální mašina je opravdu naportovaná na celou řadu architektur a celou řadu procesorů, takže vy máte vlastně jednoduchou relativně situaci, vezmete tu objektovou paměť, tu image a v podstatě ji spustíte na platformě a ona tam běží prakticky, dá se říct, bez jakékoliv úpravy, bez jakékoliv změny. Ty další dva body, které tam zmiňuji, tak já jsem je tam, on nikdo moc neříká, ale já jsem je tam dal záměrně, protože mi přijdou taky zajímavé. Protože zároveň smalltalk, dle mého, tím, že v podstatě pracuje s nějakou objektovou pamětí, nebo ten hlavní koncept vlastně té paměti je, že to je objektová paměť,
tak dle mého názoru je to zároveň i objektová databáze. Ne relační, ne grafo, ne stromová, opravdu čistě objektová, kde opravdu ty objekty jsou propojené a v podstatě můžete jimi navigovat, můžete zkoumat libovolně. A v této souvislosti bych zmínil jednu důležitou věc. Vedle toho fára, které dneska uvidíme, tak velice zajímavá a řekl bych opravdu naprosto úžasná implementace je v podstatě Gemstone, databáze Gemstone, teď se označí Gemstone S, nebo Gemstone S64 taky. A to je opravdu objektová databáze, jakoby plnohodnotná objektová databáze, která tady pracuje s objektem, tím programovacím jazykem, s objekty, tím programovacím jazykem je Smalltalk, pracuje se tam se Smalltalkem a v podstatě podporuje veškeré vychytávky jako ostatní jiné databáze, relační nebo třeba mám stromové, to znamená transakce, izolaci, jsou tam transakční logy. V podstatě, když byste si představili třeba Postgres, relační databázy, tak dalo by se říct, že Gemstone je něco podobného jako Postgres, ale s tím, že zároveň je to ještě vlastně ten čtvrtý puntík, je to i aplikační server. To znamená, vy tam prostě můžete mít puštěné ty vaše programy, které budou prostě v té databázi běžet a komunikovat a pracovat s těmi objekty a vlastně ten systém bude žít a bude prostě se dynamicky jakoby v podstatě vyvíjet tak, jak ten program běží. Čili jak ten Gemstone, tak i Pharao je zároveň aplikační server. Já bych teď možná jenom lehce tady přeskočil. Tady teďko vlastně jsem se řekl právě už konkrétně do Pharao, ale nevím, jestli to vidět, to vidět. Čili já bych možná jenom ukázal, jak se to Pharao pouští. Nebo možná bych mohl ukázat, jak se to Pharao. Jak se to Pharao pustí. Čili říkal jsem, když bychom si takhle dali výpis adresářů, tak říkal jsem, že to je nějaká virtuální mašina, která je tedy schovaná tady v tom adresáři pharao.vm. Pak je to v podstatě ta image, čili tady vidíte, že image, to je vlastně snapshot té objektové paměti, ve které vlastně všechny běžící procesy, veškeré ty nástroje, veškeré ty vaše programy i data. Když se podíváte tady, jakou teďko aktuálně ta image zabírá velikost, tak má zhruba 30 MB. Čili v těch 30 MB máte úplně prostě všechno. Pak uvidíme dál, že to opravdu je docela relativně dost. A já když prostě to Pharao chci pustit, tak jednoduše si pustím Pharao UI, jakoby User Interface, a dám tam parametr image. A takhle mi to Pharao naběhne, a prostě naběhne mi v tom stavu, ve kterém jsem ho vypnul. Čili pro vaši představu je to, jako kdybych spustil operační systém, který prostě běží. To Pharao samozřejmě, tím, že to je vlastně jako operační systém, tak má nějaká okýnka, nějaká menu, můžete tady prostě jednoduše navigovat a v podstatě s tím pracovat, jako kdybyste opravdu pracovali nějaký Windows nebo Linuxu. Čili takhle vypadá zhruba to Pharao a já bych asi pokračoval tady dál. Asi bych přišel tady k té syntaxi Smalltalku, jakoby programovacím jazyku. Vlastně ve Smalltalku je opravdu úplně všechno objekt. A to myslím úplně vážně. Veškeré věci, které tam uvidíte, najdete, tak jsou objekty, na které si můžete šáhnout. A vlastně ta práce s tím systémem funguje tak, že prostě těm objektům posílat zprávy. Oni, ten objekt, který tu zprávu přijímá, tak to je, tak se mu říká receiver nebo příjemce té zprávy, ten tu zprávu dostane, pokusí se najít vlastně
ve svém katalogu zpráv nebo funkcí nebo metod, příslušnou metodu, která odpovídá té zprávě, a když ji najde, tak ji spustí a výsledkem toho běhu té metody je obvykle nebo téměř vždycky, nebo vlastně úplně vždycky, vlastně návrat nějakého objektu zpět. Takže takhle v podstatě se posílí zprávy, vrací se nějaké objekty a tím se prostě jakoby provádí ten program. Takže ten základní koncept se jmenuje message send, nebo poslání zprávy, což se vlastně jakoby označuje v literatuře jakoby výraz, expression. A vlastně ten message send tvoří ty tři komponenty, které tam jsou zmíněny. Je to tedy objekt, příjemce, potom je to ta zpráva, nebo se jí také říká message selector, což je vlastně důležitý termín, ten selector. A pak to mohou být dále 0 až prostě x argumentů, které se vlastně v rámci té zprávy tomu objektu posílejí. Je to v podstatě, jako dalo by se říct, že to je to též, co je třeba v Java nebo v .NETu nebo v dalších jiných programovacích jazycích, ale ve Smalltalku je, protože to je jazyk dynamický a vlastně jediným letovým typem je ten objekt, tak ono to úplně není identické jakoby v těch statických jazycích, protože v těch statických jazycích se neposílá zpráva, ale volá se funkce nebo volá se metoda, což je naprosto zásadní rozdíl, protože ta metoda prostě je něco jiného než poslání té zprávy. Ve Smalltalku opravdu ten objekt dostane zprávu a on se snaží najít tu metodu. A kdy jakoby nejdřív si hledá ve svých, jakoby řekněme, když ten objekt, například člověk dostane zprávu, tak ji hledá nejdřív ve svém katalogu, a když ji nenajde, tak jde na svého předka. Čili to je důležitá věc. Tím, že to je jazyk objektově orientovaný, tak je tam další jakoby druhý rys, a je to ta objektovost. Čili je to v podstatě objekty, je tam nějaká dědičnost, čili každý objekt dědí od nějakého svého předka a úplně na úrovni, na té nejvyšší úrovni, stojí objekt, který se jmenuje objekt. Jo, takže teďko možná jakoby, tím, že ten Smalltalk vlastně vznikl někdy v 70. letech a byl tím průkopníkem, tak možná ty, co jste to neviděli nebo to neznáte, tak vám budou docházet věci, proč prostě některé věci, třeba v těch jiných jazycích se jmenují objekt a proč mají get hashcode a podobně, protože vlastně tento koncept vlastně vychází právě hodně často ze Smalltalku, ty objektové věci. Takže když ten objekt dostane zprávu, podívá se do svého katalogu zpráv, když ji nenajde, tak jde v podstatě na svého rodiče, a pokud ji nenajde ani u svého rodiče, tak na té nejvyšší úrovni v objektu objekt je zpráva, která se jmenuje message not understood, a vlastně ten Smalltalk nebo ta virtuální mašina, když tu zprávu nenajde, tak zareaguje tak, že pošle zpátky tomu objektu zprávu message not understood. A tahle metoda je vždycky naimplementovaná, čili to způsobí vlastně vyvolání metody na základě té zprávy message not understood, prostě metody message not understood. Čili provede si nějaký defaultní handler, který v tom daném kontextu něco provede. Ty zprávy vlastně ve Smalltalku mohou být třech druhů. První vlastně druh jsou to zprávy unární, které nemají, dalo by se říct, že nemají žádný argument a v podstatě asi dále bychom si mohli ukázat, jak to asi vypadá. Čili já bych se přepnul zpátky do Fára a mohl bych se podívat, jak vypadá zároveň i třeba nějaký první nástroj. Čili já jsem teď z toho menu, které se konkrétně v tom Pharao Smalltalku jmenuje World, tak jsem vyvolal ten Workspace, což je v podstatě pracovní plocha, kde se dá jakoby nezávazně hrát a kde se dají psát příkazy a tady se ty příkazy vyhodnocovat. Nedá se říct, že by to bylo úplně konzole, je to opravdu spíš taková nějaká pracovní plocha. Vedle toho, já ještě tady otevřu Transcript, okýnko Transcript, což je
což je konzole, ale jakoby výstup, jakoby výstupní output pro ten systém. Do toho transcriptu prostě já teďko budu vědět, co se a když bych vlastně jakoby vám ukázal, jak funguje ta unární zpráva, která vlastně nemá žádný parametr, tak je to vlastně jakoby třeba velice populární faktoriál. Čili tohle je unární zpráva, kde příjemce té zprávy je číslo 5 a tohle je ta zpráva. Čili vlastně teď to vyhodnocování funguje tak, že tady je příjemce a tady je zpráva. A když chci tuhle zprávu vyhodnotit, tak mám několik možností v tom Workspaceu. Jednoduše vlastně ten výraz označím, dám pravé tlačítko a tady v menu, teď se kontextově objeví to, co s tím mohu dělat, tak je tady několik základních vlastností. A buď to samozřejmě můžu jakoby ten výraz provést a způsobit to, že se 5 se pošle zpráva faktoriál, anebo další možnost je, že můžu výsledek, který vlastně vznikne, nechat vytisknout, anebo další možnost, jakoby velice hezká, je, že ten výsledek si můžu prohlédnout. Tak já teďko v tuhle chvíli dám ten print a když se na to podíváte, tak výsledkem je, že vlastně ten objekt, který se vrátí, je 120. Jo, čili teďko, když se na to takhle podíváte, tak já bych mohl pokračovat a mohl bych třeba dát sin, což je třeba sinus. A teď vlastně to zpracování by pokračovalo tak, že 5 by se poslal faktoriál, vznikla by 120 a 120 by poslal zprávu sin, což je sinus. Takže můžu to zase označit, dát tlačítko a mohu vydat print. A teď to vlastně v podstatě ten výraz vrátil sinus té 120. Jinak ve Smalltalku vlastně ty zprávy nebo ty výrazy se oddělují tečkou. Takže teď, když dám tečku, tak v podstatě jsem vytvořil statement. Tomu se říká ve Smalltalku statement. Prostě sada nějakých výrazů končených tečkový statement. A mohl bych dát enter a pokračovat na dalším řádku a mohl bych třeba dát co? Třeba color blue. Což je zase opět tady vidíme příjemce zprávy a zprávu. Tak teď, když bych to tady označil, tak bych mohl v danou chvíli ne print, protože když dám print, tak to vytiskne color blue, což vypadá zvláštně, ale má to nějaký svůj význam. Ale když bych to označil a dal tu třetí variantu inspect, tak teď se mi vlastně vyhodnotí výsledek a zobrazí se mi v takzvaném inspektoru, což je další nástroj vlastně v podstatě skoro všech Smalltalků vedle Workspaceu, Transcriptu, ještě inspektor, tak to je nástroj, který právě umožňuje zkoumání těch objektů, těch instancí toho systému. A to color blue vlastně způsobilo, že vlastně třídě color jsem poslal zprávu blue, a ona zkonstruovala instanci, kterou si tady teď můžu prohlédnout. A v tom inspektoru de facto vidím, že tady ta instance je color blue a vidím tady i nějaké základní parametry, které ta zpráva má, nebo které zveřejňuje pro ten inspektor, aby v podstatě bylo možné zkoumat ty objekty. Čili tímto způsobem já jsem schopen označovat výrazy nebo statementy a vždycky ten výraz, který mě zajímá, tak si mohu ten poslední obvykl v tom statementu si mohu například to inspect vyvolat. Já můžu samozřejmě udělat i toto, že můžu přímo tady napsat inspect
Smalltalk, protože už jste říkal, že jste ho, nebo že znáte Pharao, že jste ho viděli, tak tohle konkrétně je Pharao 3.0, verze 3.0. A tady už vlastně jsou takové nástroje, které jsou běžné prostě v dalších jakoby programovacích věcích, Eclipse a IntelliJ a podobně. Tak on ten systém vlastně poměrně nabízí i možnosti jakoby formu jakoby IntelliSense, které můžete v danou chvíli použít. Takže když bych teďko zase to označil a zkusil to tentokrát spustit, protože já nechci dát inspect na inspect, tak když bych teď udělal tu variantu do it, tak vlastně úplně podobně jsem schopen si vyvolat tu akci stejně tak jako předtím. Tady ještě další věc, která teda potom bude v těch slidech dál. Všimněte si, že jsem tady měl color blue a tady jsem měl 5 faktoriál, ještě než to odmažu. Tady těch příjemců, těch receiverů té zprávy je jakoby trošku zajímavá věc. Já nevím, jestli byste na to dokázal někdo přijít, čím se liší pětka a čím se liší kolo. 3D instance? Tak, přesně tak. Já jsem to říkal na začátku, vlastně ve Smalltalku je všechno objekt. A pětka instance třídy small integer a color je prostě samotná třída. A tady v podstatě vidíte, že ten Smalltalk vůbec jako nerozlišuje, jestli pracuji s instancí nebo pracuji se třídou. Pro ně to je prostě objekt, kterému pošle zprávu a ten objekt na to zareaguje tím, že najde tu metodu a provede tu zprávu. Jediný rozdíl je ten, že pětka je tedy instance třídy small integer, zatímco color je instance třídy, je v podstatě instance meta třídy, která prostě na pozadí v tom systému existuje a ta třída, nejde to nějak vypnout, nejde to nějak jako změnit. Vždycky, když v systému vznikne třída nová, tak k ní vznikne na pozadí metatřída. A ta metatřída má ty třídní metody té svojí klasy, čili v metatřídě třídy color je metoda blue, zatímco u pětky je ta metoda faktoriál někde, ne v metatřídě, ale ve třídě. Čili je tam vlastně jakoby ta hierarchie, instance, třída, metatřída, metatřída, je instance, metatřídy a podobně. Čili ten systém je, jakoby na první pohled to vypadá děsivě, ale je to vlastně velice jednoduchá a promyšlená záležitost. Já bych se vrátil zpátky. Druhým typem té zprávy je binární zpráva. To už je tedy zpráva, kde příjemce dostává jeden, alespoň teda právě jeden argument a v podstatě ten selektor u binární zprávy není tvořen písmeny, ale znaky. A pokud znaky typu plus, minus, hvězdička, lomítko, v podstatě je to jeden až několik znaků, které vlastně můžou tvořit ten selektor. A když bychom se zase vrátili zpátky do Pharao a podívali se jinak teď jsem tady použil takovou věc, použil jsem tady string v podstatě, nebo uvozovky a text. To je do Smalltalku komentář, čili komentář do Smalltalku se píše do uvozovek. Čili teď jsem si tady udělal jenom poznámku, že jsme viděli jako binární zprávu a teď se podíváme na binární. Binární zpráva, říkali jsme, že to je příjemce, selektor, který je tvořen znaky a jeden argument, tak tady může být třeba 1 nebo 5 plus 10. Zase, příjemce zprávy je instance třídy small integer nebo integer, toto je selektor a toto je argument.
opět zase ještě označím a dal bych tam výraz. A dal bych print it. Jinak tady, když se podíváte na to menu, tak v pravém sloupečku jsou písmenka, malá nebo velká. Tak ta písmenka jsou vlastně klávesové zkratky, které můžete rychle použít. A můžete ten příkaz provést z příkazové řádky. Smalltalk tím, že běží vlastně, nebo to Pharao běží tím, že běží na Linuxu, na Macu, na Windowsech, tak vždycky využívá nějakou tu prokladacou zkratku, využívá buď Alt, nebo Ctrl, nebo Command. Čili v Linuxu je to Alt, ve Windows to může být taky Alt, nebo Ctrl, a Macu je to Command. Čili když chcete provést, tady je print je písmenko P, když to chcete provést, tak stačí dělat Alt P. Myslím si, že funguje, můžu označit, myslím si, že funguje i Ctrl P. Je to vlastně, dá se to, ty klávesové zkratky se dají a ty modifikátory se dějí nastavit nastavení toho Pharao a můžete tím pádem třeba to Alt P je print, Alt I je inspect. Čili teď zase jsme udělali inspect. Takže 5 plus 10. Další binární zpráva. Zkusíme udělat třeba takhle. Věděli byste, kolik bude tohle výsledek? 150. 10. Bude to 150. Smalltalk totiž striktně dodržuje pořadí provádění zpráv zleva doprava. A čili on bude zase fungovat tak, jak jsme to viděli u toho návrhu zpráv. Pětce se pošle zpráva plus parametrem 10, vznikne tedy 15. A potom 15 se zase binární zpráva hvězdička s parametrem 10, čili výsledek bude 150. Pokud bych chtěl udělat, nebo pokud bych ten příkaz chtěl napsat tak, aby dodržoval prioritu operátorů, tak mohu udělat tady jeden feedl, mohu takhle ten výraz označit a potom stačí dát shift a levá závorka. On mi to uzavře. A teď v tuhle chvíli ten výraz se bude vykonávat tak, to je další jakoby základní pravidlo Smalltalku. Zprávy dělá odleva doprava a dělá je v pořadí. Nejdřív dělá unární, pak dělá binární a pak dělá ty keyword, slovní. A pokud v tom statementu jsou závorky, tak ty mají přednost. Čili on vždycky by zase dělal všechny unární v závorkách, všechny binární v závorkách a pak by dělal všechny keyword v závorkách. A takže teď ten výraz, když ho takhle spustím přes Alt P, tak je 105. Velice často, nebo relativně hodně často, vlastně Smalltalk dělá jakoby automatické, já nevím, jak to říct česky, coercion se to říká anglicky, v podstatě, že jakoby se snaží optimalizovat ten výsledný typ, jakoby, aby byl pokud možno optimální. A to je jedna vlastnost, čili když bude takhle, když bychom takhle dělali různé prostě operátory, tak on třeba může v jednu chvíli být z integerů, ale pak ten výsledek může být float, nebo v podstatě zlomek, a on se snaží nějakým způsobem vždycky jakoby ten výsledek těch operací optimalizovat. Velice často vlastně ty binární zprávy slouží i pro tvorbu jiných instancí. Jo? Typický příklad je, že bych udělal 5 zavináč třeba 10. Tak tohle, viděl byste někdo, co vznikne teď? Tady tím výrazné, co vznikne. Takže small integeru pošlu zprávu zavináč s parametrem 10, tak tohle konkrétně v podstatě je konstruktor instance třídy point, neboli bod.
Čili když bych teď dal alt P, tak vidíte závorka 5 znamená 10, ale když bych teď dal inspect alt I, tak tady v tom titulku to okna vidíte, že se jedná o bod, který má souřadnici x a y, x5, y10. Čili další věc, tady nejsou žádné new nebo tady nejsou žádné konstruktory, jo? Nejsou potřeba, protože prostě reakcí na tu zprávu je vytvoření třídy points s hodnotami v podstatě se souřadnicem x5 a y10. Čili často vlastně se ty zprávy používají pro tvorbu instancí. Tak a třetí druh zpráv jsou tedy ty zprávy slovní, zase selektor je tvořen jedním nebo více slovy a jedním nebo více argumenty. A přičem selektor je tvořen slovy. Takže kdybychom se teď podívali, podívám na ty keyword zprávy. Tak, zase si použijeme nějaký small integer a pošleme zprávu, která se jmenuje to do. Nebo pošleme zprávu jenom to. Tak, a tahle zpráva, tu dvojtečka, s parametrem 5 by vypadalo třeba v Javě takhle. Takhle by vypadal, takhle by byl zápis v podstatě toho, co jsem dělal. Jednice se pošle, nebo volá se funkce tu s parametrem 5. Ovšem tady ve Smalltalku je to zase v podstatě konstruktor, který vytvoří interval. Takže když já to označím a dám inspect, tak vznikne interval, třída interval, nebo instance třídy interval, která má 5 prvků, 1 až 5. A já můžu samozřejmě, říkal jsem, že to je vždycky to, že ty keywords zprávy tvoří jedno nebo více slov a parametrů, tak když bych to poslal zprávu se dvěma parametry, teď udělám trošku něco podobného, ale v skutečnosti to je něco jiného, že pošlu zprávu, když už zprávu píše, on mi to tady doplňuje, tak pošlu zprávu to do. Všimněte si, že ty zprávy v podstatě tady jsou jakoby bez mezery, to dvojtečka, do dvojtečka, žádná mezera, nic. A ta zpráva, opravdu ten selektor se nazývá to do dvojtečka, do dvojtečka. Ale píše se, na rozdíl tedy třeba od Javy nebo dotnetu nebo těch jazyků, tak, že ty parametry si kladou za ty dvojtečky. Jo? Čili já můžu napsat tu 5, do a teď přijde kouzlo. A tady udělám v podstatě takovou zvláštní konstrukci, udělám tady hranaté závorky, napíšu tady number, pipa, na konci si dám tečku, a napíšu tady transcript, show number. Tak. A tím se zároveň dostávám k něčemu, co asi se vám bude líbit, pokud jste fanoušci funkcionálních jazyků. A v podstatě já jsem tady vlastně jakoby vytvořil takzvaný blok kontext, nebo můžeme tomu říkat closure. Prostě toto je zápis pro, řekněme, vlastně to se tomu říká blok kontext, ale je to closure nebo anonymní funkce. Čili tahle zpráva to do má dva parametry, a ten parametr první je 5 a druhý je anonymní funkce nebo blok kontext. Když bych tuhle zprávu chtěl napsat zase v Javě třeba nebo v nějakém programovacím jazyce, tak napíšu 1 tečka tu třeba podtržítko nebo takhle zvětšeno a tady bych napsal 5
Tak řekněme k JavaScriptu. Tohle není šestka ještě. Prosím? To ještě není ten nový, ne? Já myslím, že jo. A tady bych napsal něco jako konzole. Lock, Lambda. Čili tohle je tohle alternativní zápis té zprávy. To do. A když se na to jako podíváte na ten rozdíl, tak tady ten rozdíl, jako ono to na první pohled nevypadá jako pěkně, nejste na to zvyklí. Ty vaše oči prostě, jako ten, kdo je zvyklý programovat v JavaScriptu nebo v jazycích, kde se ty funkce nebo metody zapisují tímto způsobem za sebou, tak mi to může připadat zvláštní, ale když už potom s tím Smalltalkem začnete pracovat a začnete prostě číst ty programy, tak zjistíte, že tenhle zápis je hrozně přehledný, jako vypadá velice, jakoby velice čitelně. A on vlastně vychází z toho, že ty tvůrci v Palo Alto Research Center v Xeroxu, tak se snažili o to, aby ten Smalltalk prostě byl čitelný, aby se v podstatě dal číst jakoby jednoduchá angličtina, jo, jako říkají tomu pidgin English. Tak já bych řekl, že opravdu ten zápis vypadá velmi, jako velmi pěkně, velmi přívětivě, a když pak ty programy jsou delší, oni většinou jakoby ty kody nebývají nějak extra dlouhé, ale když jsou delší, tak se velice dobře čtou. Tady ten zápis toho bloku, ještě se k němu vrátím, tohle je taky samozřejmě instance, a když bych teda ten blok provedl, abyste viděli, co to udělá, tak ono to v podstatě, když dám Alt D, jako do it, tak ono to vytiskne 1345 do toho transkriptu. No a když bych vás chtěl přesvědčit, že to je opravdu jakoby objekt, tak si to zase můžu označit. A můžu si dát Alt E Inspect. A teď vidíte, že ono se to jmenuje Block Closure, ale jinak se to jmenuje Block Context. Že opravdu to je objekt. Je to objekt, který má zase nějaké parametry, které je možno sledovat, které je možno prohlédnout, a je to opravdu třída. Takže jsme si řekli všechny ty druhy zpráv, jiného tam opravdu není. Tohle v podstatě je všechno, co je ve Smalltalku. Jinak ve Smalltalku už pak nejsou tam žádné v podstatě statementy typu if, for each nebo podobně. Všechno se opravdu dělá tím objektovým způsobem za použití těch block closures. Samozřejmě ten výsledek já bych chtěl někam přiřadit tady toho příkazu, nebo respektive v podstatě ten výsledek nějak přiřadit. A to se ve Smalltalku dělá tady tak, že napíšu proměnou. Proměna ve Smalltalku mohou být buď globální, nebo lokální. A na rozdíl tady od MAMSu, globální a lokální. V podstatě globální objekt je taky persistovaný. takže je to velmi podobné, jak jsme měli výhled v MAMSu. Globální objekt je v podstatě viditelný v rámci celého toho systému a je automaticky persistovaný v té imidži. Lokální obvykle taky je persistovaný, ale nemusí. Protože Smalltalk je dynamický jazyk, který je postavený na garbage collectorů, tak pokud vlastně skončí platnost té proměny, já to tady dopíšu, to přiřazení se zapisuje tímto způsobem. Napíšu, kolik se rovná se, třeba řekněme, si počím tady ten výraz, ten blok kontext, takhle se to zapíšu. A v podstatě to můžu zapisovat. Čili tedy když udělám Alt D nebo Alt I, tak vidíte, že mám tady ten block closure. Když od Enteru, tak už
on ho pozná, protože už ho nějakým způsobem nadefinoval, to X, jakoby interně pro mě. A teď můžu udělat tenhle, tady si to můžu odmazat. Teď můžu udělat tenhle příklad pro vás úplně stejně, který píše to 1, 3, 3, 5. Čili opravdu jsem poslal dva parametry 5 a x, přičímž x je byl closure a smotol to vyhodnotil a výsledkem byl zase nějaký objekt, který mě ale velmi chvíli nezajímal. Jinak tady u toho bloku, ten blok může mít nějaké vstupní parametry a ty vstupní parametry se zapisují tímto způsobem. Můžeme si tady ten parametr zase libovolně pojmenovat. Můžu napsat třeba n. Všimněte si, že Pharao už teď v kontextu toho workspaceu se snaží rozeznávat a napovídat mi, jak všemožně to umí, čili funguje tam i nějaké rozeznávání prostě proměnných, nadefinovaných, nenadefinovaných. Čili když zase provedu tenhle příkaz, tak v podstatě nadefinoval jsem nějakou anonymní funkci, která má jeden parametr, který se jmenuje n. Vždycky u toho parametru v block closure, tedy je z levé strany dvojtečka. Když v podstatě bych tady dal, jakoby chtěl mít dva parametry, tak dám mezeru, napíšu třeba x, y. A teď by to byl anonymní block closure, nebo anonymní funkce, která by přijímala tři parametry. Když s těmi parametry chci potom skončit, napíšu znak pipa a teď ještě ten anonymní blok může mít taky svoje lokální proměnné v rámci toho bloku. A když bych tady v tomto případě chtěl udělat lokální proměnou, třeba bych si chtěl to číslo dát do stringu, tak tady udělám takhle druhou pipu, nebo respektive takhle, udělám pipu, sem dám třeba s a uzavřu to. Takže teďko ten zápis v podstatě toho block closure mi ukazuje, mám jeden vstupní parametr n a pak mám definici lokálních proměnní pro ten block closure. Tak a když bych teď chtěl třeba udělat to přiřazení, tak udělám s dvojtečka rovná se třeba udělám nkrát n. Tak, zpracování vlastně v block closure funguje taky zleva doprava a tady trošku ale je problém. Dokázali byste říct, v čem je problém? Jak se bude vyhodnocovat tady ten první statement? N string a n. Přesně tak, perfektní. Já bych vlastně chtěl udělat to, že nejdřív si vynásobím n a pak si to převedu na string. Ale tady by to fungovalo tak, že by se nejprve by se provedla ta unární zpráva a teprve pak by se provedla binární zpráva, což nechci, protože by se v podstatě číslo násobilo se stringem. Takže já musím tohle uzavřít do závorek a teď je to správně. Čili kdybych teďko spustil ten, nebo prošel si ten výraz, tak do SK si dám vynásobenou hodnotu, to převedu na string a pak ji vytisknu na transkriptu. Tak, teď to vypadá trošku jinak. Ale pravda je, že ten výstup není nic moc, není úplně přehledný, takže ještě si tady pomůžu jednou další vlastností toho jazyka. Mohl bych tady napsat třeba transcript space tak to je právě. Takže tady mám vlastně ten zápis
tak, že nejdřív vytisknu to, to číslo nebo ten string a pak tam pošlu mezeru do transkriptu. Ale ten zápis se dá ještě zjednodušit a to je další vlastnost Smalltalku, že když tomu transkriptu pošlu tuhle zprávu, tak pokud on explicitně nemá nějakou návratovou hodnotu, někde v té metodě nemá napsáno return něco prostě string nebo třeba to, co jsem mu poslal, prostě pokud tam není nějaký return, tak vždycky se vrací ten receiver, ten příjemce té zprávy. Jo? Takže vlastně výsledkem tady té metody, nebo výsledkem tady toho message sendu, je zpětně ten transkript, což umožňuje dělat takzvanou kaskádu zpráv. To znamená, já tady místo té tečky udělám středník a tím říkám, já už to možná trošku takhle jako dám od sebe. A tím říkám, že tomu transkriptu budu posílat další zprávu. A v danou chvíli já mu pošlu teda zprávu space. Takže když to teď takhle pěkně odindentoval, tak vlastně tohle je další jakoby vlastnost, že můžu tomu transkriptu dál posílat. Dál posílat tedy ty zprávy, dokud prostě nedám tečku. Tak a budu tam psát středníky, tak pořád ten transkript bude dostávat ty zprávy. Čili já bych to teď trošku zmodifikoval a místo a budu ti dát třeba budu ti napsat, že nejdřív si vypíšu třeba to číslo N a pak si vypíšu ten výsledek. Třeba tady místo mezery dám něco takového. Tak a teď jsem udělal další věc, kterou bych vám měl vysvětlit. Tady jsme viděli, že komentáře se zapisují do uvozovek a další věc, která je tady ve Smalltalku, jsou řetězce, stringy, ty se zapisují do apostrofu, jako třeba, já nevím, v JavaScriptu. Čili teď, když bych zase provedl ten kód, tak to bude právě takhle. Já se tam dělat nějaký pattern matching? Já od té doby, co dělám ten Lambda, tak jsem se na ní strašně zvykl, všude mi chybí. A to je co? No, v podstatě, že řekneš jakoby nějaký vzor a pak, že, jakoby, že se nepřirovnává, že se jakoby nesetuje do nějaký proměny, ale že všechno je jakoby matching. A na jedné straně, jakoby, když je něco nedefinovaného, tak se to jako nadefinuje. A když to jako je, tak se to porovnává, a když to nemečuje, tak je to chyba. To si myslím, že ne. To je to docela jako užitečný, tak jenom mě zajímalo, jestli tady něco takového, jestli taková nějaká vychytávka. To asi ne. No a ještě jenom, když jsme tady teda u toho příkladu, tak pak samozřejmě ještě by se dal ten příklad vylepšit. A já bych třeba tuhle konkrétní konstrukci mohl asi nějaký tady dát třeba kurzor editem. Je to pravý. Teď kolik to teda. No, ale samozřejmě jakoby kouzlo toho Smalltalku není jenom v tom jazyce, ale samozřejmě je i v těch jakoby
těch knihovnách, které vlastně v rámci toho jazyka jsou. Takže tam je třeba, je to třeba hloupost, to mě to napadlo, ale já vlastně ani nevím, jestli to dám dohromady z hlavy, ale mohl bych udělat to též. Zeptat. Tam zatím transcript, pak mám selektor show, argument n. Proč je zatím ten střední? To, co se mi vrátí, je jaký objekt? Tady, hele, jasně. Ten středník je tam proto, že tím vlastně jakoby já začínám tu kaskádu. Jo, já vlastně za nějakým objektem, který vznikne, tady v tomto případě, když se provede transcript show n, tak se vrací ten transcript. Tudíž bych mu mohl opět poslat zprávu se selektorem show a... To by se ale tvářilo jakožto v podstatě keyword jako více parametrový jako příkaz. Jako zpráva show. Tak. A když to budou závorky? Ten střední znamená, že se to pošle jako kdyby tomu samému receiverovi. Takže on se to posílá furt tomu prvnímu objektu, ne tomu, co jako se vrátí. Neposílá se to tomu, co se vrátí, ale vrátí. Ten výsledek se jako před středníkem zahodí a pošle se to jako znovu tomu samému objektu, který se posílá. Tomu transkript, tomu úvodnímu příjemci. Je to tak přesně tam ten středník, ten je hodně důležitý právě, on rozděluje prostě tu... prostě by to bylo opravdu by to bylo show. On by to chápal jako zprávu show. A tím středníkem se to jakoby odděluje. Ale samozřejmě dalo by se to ozávorkovat asi. Asi bych mohl udělat tohle. Mohl bych to tady vyrušit a... ale to už se dostávám do nějakého listu nebo něčeho takového. Ne, teda posílá to tomu jednomu, anebo posílá to tomu, co vrátilo show? Teď tomu jednomu právě. Ale tenhle zápis je něco jiného než s tím středníkem. No. Jako teďka by to asi fungovalo, protože to show asi vrací jako... To docela jde. Já bych řekl, že teď by to... Teď by to mělo být tak, že ono opravdu vrací ten transkript, tomu se pošle další zpráva, zase se vrací transkript, tomu se zase pošle zpráva. Teď by nastal problém, kdyby byl jakoby, kdyby tam nebyl transkript, ale objekt, který má vnitřně modifikovaný stav. Tak. Prostě ten transkript show. Nebylo by to samé. Ten transkript show zcela evidentně nemá return, tudíž se vrací transkript. Když jsme tady u toho, důležitá věc, tady v tom fáru jsou k dispozici veškeré zdrojové kódy celého toho systému. Dokonce to Pharao jde tak daleko, že oni programují tu virtuální mašinu taky v tom Smalltalku. Čili v tom Pharao dokonce si můžete, vlastně to funguje tak, že ve Pharao oni programují virtuální mašinu, kterou oni používají takový zjednodušený Smalltalk, který nazývají Slang. A oni vlastně naprogramovali tu virtuální mašinu ve Smalltalku a s tím ten Slang, vlastně spuštění toho Slangu, způsobí, že vygeneruje C-čkový zdroják z toho Smalltalkového kódu a ten pak překládají na těch platformách a v podstatě tam k tomu vlastně, aby ta virtuální mašina běžela na nějaké platformě, tak je potřeba implementovat asi 30 jakoby funkcí C-čkových, jakoby napojení na systém. Ono to potřebuje nějaký vstup, výstup, nějaký časováč, nějakou komunikaci ze sokety, a těch funkcí je zhruba 30. Čili pokud máte nějakou obskurní architekturu, kde ještě Smalltalk není, nějak jste si postavili doma nějaký počítač, tak samozřejmě, a je to umí to C-čko, tak je velká pravděpodobnost, že by se vám po nějaké jakoby, relativně krátké době to tam povedlo Smalltalk opravdu jako rozchodit a rozběhat virtuální mašinu a vlastně všechno, co tady vidíte. Jo, taky to ještě potřebuje, aby to měl nějaký displej a aby podporoval bitbuild. Jakoby v podstatě jakoby bitovou operaci, nějaké psaní prostě do obrazovky. Čili
u těch zpráv asi 30 a jako relativně jako není to úplně jako složitá záležitost. Jo, ale když bychom se tady chtěli podívat, když tam jsou ty zdrojové kody, jak ta metoda je naimplementovaná, tak já si tady označím si ten show, já vám ukážu, jak to je přes kontextové menu. Dám pravé tlačítko a dám si tady Extended Search. A v tom Extended Search se mi objeví celá řada nabídek, ani sám nevím, co přesně znamenají, ale když chci vidět, kdo implementuje zprávu show, tak si najdu Implementers of it a on mi najde, protože to je zase objektová databáze, tak on mi najde prostě všechny implementace té zprávy show a tady je transcript, trace transcript. Když na to kliknu, tak tady vidím vlastně tu implementaci. A ta implementace, vidíme, že tady není return, my jsme si tady ještě neřekli, jak vypadá return, ale není tady žádný return, je tady prostě vytiskni mi objekt a konec, šmitec. A ten šmitec se posílá selfu. Jo. Když bych chtěl udělat return, explicitně třeba vrátit ten transkript, tak bych udělal zobáček nahoru a dal bych self. To je v podstatě, když to tady není, tak ten Smalltalk to tam doplní. Jako vybrací sebe. Pokud tam explicitně není něco jiného, jako třeba vrátím 42, tak prostě vrací sebe. Tak, a já když teďko budu chtít odejít, nebo překliknout někam jinam, tak on mě nechá klidně odejít. Já bych možná od kolo se zpátky se vrátil k té prezentaci a jenom bych tady možná v krátkosti prošel, jaké výrazy ten Smalltalk má, abyste si dokázali představit, že toho jako opravdu není moc, už jsme jich celou řadu viděli a jenom si je tady rychle projdeme. Čili výrazy, na konci tady jsou ty zprávy, posílání těch zpráv, mezi sendy, ale v podstatě Smalltalk rozeznává 6 nějakých pseudoproměnných, což jsou true, false, nil, self, super a discontext. Přičemž je to vlastně podpora, nebo respektive ty rozeznává kompilátor, který překládá ten kód do nějakého bytecodu, tak ten rozeznává tyhle jakoby všechny výrazy, které tady jsou popsané. Čili když se podíváte, tak true, false jsou nějaké jakoby binární hodnoty, nějaký boolíny, ale ve Smalltalku ten kompilátor je překládá na singletonové instance třídy true a třídy false, které jsou poděděné od boolínu a ten je poděděný od objektu. Můžeme se na to podívat, je to strašně zajímavá záležitost. Pak je tady nil, což je singletonová instance třídy undefined object. Každá proměna, která není, kterou vlastně jakoby napíšete do těch mezi ty slashe, tak má implicitně hodnotu nil vždycky. Takže vlastně je nastavena na instanci třídy undefined object. A opravdu nil není žádné klíčové slovo, ani true, ani false, jsou to opravdu instance, singletonové instance těch příslušných tříd. Pak jsou tady tři pseudoproměnné self, super a discontext. Metoda self, tu jsme měli možnost teď před chvilkou vidět, nebo to klíčové, nebo pseudoproměnná self, znamená, že příjemcem zprávy bude ta daná konkrétní instance, která se dynamicky v danou chvíli vyhodnotí v rámci toho zpracování. Super je totéž co self. Když byste si dali self rovná se super, by vám to vrátí true. Ale super se používá pro tzv. Super send, neboli poslání zprávy nad třídě v místě, kde je ta daná metoda, ve které se to provádí, jakoby implementová.
To znamená, že budu mít prostě, když řeknu, říkal jsem tady object, mám potom kapulí a ten je, tam je potom jak true, tak když v implementaci klasy true bude někde super, tak se ta zpráva začne hledat v bulí, v bool, v třídě bool, ne, jakoby nad tím, jo, Referencuje přímo metody parenta. Tak, ale pozor, když by ta implementace byla v objektu, když by nebyla v té třídě true, ale byla by ve třídě bool, tak se nebude hledat. A já bych tu zprávu posílal tomu true, jo, takže bavíme se, jsme na true, tam bych prostě něco poslal, ale ta metoda by byla implementovaná v boolu, tak se to nebude hledat, když je to prostě to posílám do true, tak se to nebude hledat v boolu, ale bude se to hledat v tom objektu, v té nadtříje, to je strašně důležitá věc, ale není to nic jako překvapivého, je to prostě všude v těch jazycích. A pak je tam poslední proměna, a to je diskontext. A ta umožňuje se v podstatě podívat na aktuální, jakoby na kolostek, jakoby na záznam toho block closure, anebo třeba, až to běží metody, tak té metody. A vrátilo by mi to v podstatě ten closure nebo method context. Vrátilo by mi to, nebo respektive záznam na zásobníku, který představuje danou úroveň toho provádění toho kódu. Což je strašně zajímavá záležitost, protože to je taky objekt. A já můžu díky tomu, nebo respektive díky tomu byli schopni naprogramovat debugger v tom Smalltalku, jakoby toho systému, protože díky diskontextu mohou procházet callstack a mohou mu posílat zprávy a mohou poskoumat. A posledně si můžeme fakt ukázat. Pak jsou tady další, jakoby, říkají se, ve Smalltalku se to říká literal constants, a to mohou být čísla, znaky, řetězce, symboly a pole. Znaky řetězce známe, symboly, to je zajímavá věc. Symboly v podstatě něco jako string, ale ve Smalltalku je vždycky zaručeno, že ta instance toho symbolu je v tom systému právě jedna. Čili každý symbol je singleton. A symboly jsou strašně důležité věci, protože když se překládá metoda nebo výraz, tak on obsahuje takové ty pluska, prostě ty zprávy, které já tam používám, tak on vlastně je uloží jako symboly a ten Smalltalk vyhledává ty message na základě těch symbolů, na základě prostě identity. Jo? To znamená, neporovnávají se tam stringy, ale prostě ukazatelé na stejný symbol. Proto vyhodnocení symbolu je rychlejší než vyhodnocení stringů, nahození stringů. Prostě symboly. Ale zase to známe z Javy, třeba v Javě taky jakoby existuje, dá se v podstatě jakoby string uložit jako singleton, že jo, je to tak. No, string je v prvé řadě immutable, takže. Což ve Smalltalku není. Což není druhý plánc, tak. No, pak tady to jsme taky viděli, jsou tam deklarace proměnných, přiřazení to jsme taky viděli, x dvojtečka rovná se něco, block closures a ty message sendy. Čili to jsou všechny výrazy, které ve Smalltalku můžete potkat. Tady je jejich přehled a vždycky tady je tady, co ten symbol jakoby je. Takže start point je lokální nějaká proměna, transcript je nějaká globální proměna, self je pseudoproměna, jednička integer, tohle je v podstatě binární, nebo hexa, binární zápis čísla, tady to dvě R je v podstatě dvojková soustava a R je jako radix, takže dvojková soustava, to je 16-kový zápis čísla, tohle to je desetinné číslo, exponenciální zápis desetinného čísla. Tohle jsme neviděli, to je znak. Znak si nezapisuje do uvozovek, teda do apostrofů, jako tady to hello, ale v podstatě vždycky se dělá jako dolar A, dolar X, dolar S a je to vlastně znak A v tomhle případě. Tady to je symbol. Symbol ve Smalltalku, před symbol se píše mřížka, čili to vlastně je symbol hello. Tohle
tohle zápis pro takzvané literal array, neboli pole, které se vytváří staticky v compile timeu. A tohle zápis pro dynamické pole, vlastně úplně identické prvky 1, 2, 3, ale v podstatě se vyhodnocují dynamicky v tomhle případě. To znamená, tady by ten smalltalk prostě vygeneroval kód, který by toho pole nasáhl z 1, 2 a výsledek 1 plus 2. Tak, pak je tady ještě zopakovaný ten řetěz z hello, aby se to odlišilo od toho komentu, protože následující koment je tady v pozovkách. Pak je tady deklarace proměnných a tam může být jak v metodě, tak v tom block closure. Tady je přiřazení, tady je tedy ten block closure, který tady, jak vidíte, vrací x plus 2, přičemž výsledkem toho bloku je vždycky ten poslední, je ten poslední zpracovaný výraz. Čili tady v podstatě by to opravdu bylo od plus 2. Tohle zápis v těch špičatých závorkách, to je teď relativně asi, řekl bych, ve faru novinka, nevím, jestli to znáte nebo neznáte třeba ze skvíků. Tohle je v podstatě anotace metody, dává se to k metodám a vlastně je to něco jako v Javě zavináš něco. Když byste napsali před metodu, tak je to v podstatě anotace metody. Tady konkrétně tahle anotace primitiv 1, to je taková jakoby vyhrazená anotace, v podstatě způsobuje, že se volá primitivní metoda virtuální mašiny. Čili tohle, když někde najdete v kódu, tak to znamená, že ten smalltalk se bude snažit volat metodu nebo opravdu nativní funkci té virtuální mašiny s pořadovým číslem 1 a předají se jí ty parametry, které budou někde nahoře. Pak si ukážeme, jak vypadá zápis metody. No a pak jsme viděli tady unární zprávu, binární, tu keyword, slovní zprávu. Tady je vidět návratová hodnota, která se dělá z obák true, a pak je tady ten separátor neboli dva výrazy a tady je kaskáda, tady je vidět ta message kaskáda, kdy se transkript posílá show a server. No, tady jsem udělal ještě přehledně, jak vypadají ty unární, binární a slovní zprávy. Ale když už teď se na to podíváte, tak už vám to určitě přijde familiární. Já bych měl dotaz na Unicode. Mm-hmm. Zápis jako znak, tam mám třeba A. Jestli jsem schopen, tak jak v Javě, používat jakoby Unicode, jo? Si odkazovat někam na nějaké číslo. Mm-hmm. Určitě. Vlastně Pharao podporuje Unicode. Jakoby je možný tam napsat dolar a opravdu třeba nějaký diakritiku nebo nějaký prostě tam paste note třeba z Wordu, prostě čínský znak nebo cokoliv. No mi právě jde o to, aby to nebyl čínský znak, ale aby to bylo nějaký ten číselný identifikátor v rámci té tabulky. Taky to jde určitě, jde to, můžu to pak ukázat, jak to se dělá. Tak, to je asi to je syntax. Priorita zpráv, řekla jsem, unární, binární, slovní. Čili tady zpracování by bylo, nejdřív by se provedl 3 faktoriál, pak by se provedl 1 plus výsledek 3 faktoriálu, a pak by se provedl 2 faktoriálu tady toho celého. A výsledek by bylo 128. Už jsme říkali, že pokud se tam objeví závorky, tak ty mají přednost a zpracování tedy prvního vzora doprava, už jsme měli. Pak jsem tady ještě tedy jakoby ukázal nebo zmínil, že převáděli tu kaskádu nebo obdobný zápis tedy pomocí těch statementů a tady tady já jsem jenom ještě potom chtěl ukázat, že
že vlastně ve Smalltalku opravdu nejsou žádné for cykly nebo while cykly, ale opravdu všechno jsou zprávy a všechno je tam implementováno pomocí zpráv a těch block kontextů nebo těch block closure. Čili tadyhle třeba, jak se dělá if true nebo if false, nebo jakoby vyhodnocení podmínky, tak tady je nějaký zápis, ten se vyhodnotí, vznikne nějaká instance booleanu, buď true nebo false, a pokud tedy, ne, no, a tady tomu výsledku, tomu booleanu, se pošla zpráva if true, if false s dvěma bloky, s true blokem a s false blokem. A já bych možná se vrátil zpátky do Smalltalku, do Fire, a ukázal bych vám, jak to vypadá. Tady zkusím. Tak, a teďko co nastane? Tohle tady vlastně je nadbytečné. Protože na základě, jak jsme si říkali, na základě toho zpracování nebo priorit zpráv těch pravidel, dojde k tomu, že tady se vynásobí 10x11. Pak se výsledku pošle, zpráva je větší s parametrem 100. A to vede k nějakému porovnání té relaci buď true nebo false. A to true nebo false v podstatě potom dostane zprávu if true, if false. Ta zpráva, co je tady napsaná, není tady žádný střední, ten tu není, tak je to opravdu zpráva, která se zapisuje, její symbol je if true, if false. Tak, a teď, když bych se chtěl podívat na zdrojový kód z téhle zprávy, tak tady mám krásný institut, který jsme teda před chvíli viděli. Já se zase označím kus toho kódu, dám pravé tlačítko, dám extended search a podívám se na kdo implementuje zprávu if true, if false. A tady uvidím, že jsou tady tři implementace, respektive řekněme dvě implementace, a jedna věc, která zrovna v tom daném konkrétním případě ukazuje vlastně to, že já bych to asi vzal po pořádku. Takže teď tady je označená třída boolean. Ta třída boolean nám tady dole ukazuje implementaci té zprávy if true, if false. A ta implementace má dva parametry, přičemž ten první je true block, ten druhý je false block. Vidíte, že to není žádný typ, v podstatě jste tam mohli poslat cokoliv a ten Smalltalk by se s tím nějak popasoval, jo? Něco by nastalo. Ale očekává se, že tam budou bloky. A když se na to podíváte, tak tady je takový zvláštní zápis. A ten zápis vlastně ve Smalltalku znamená, tohle je abstraktní metoda. Tahle metoda nemá žádnou implementaci. Protože když se nad tím zamyslíte, tak ta implementace jakoby v booleanu by byla já nějaký random, jako boolean není ani true, ani false, co by to dělalo. Prostě to nemůže být implementováno. Ale tady v tom browsu, tady to mimochodem to vlastně okénko, je určitá forma tak nástroje, který se jmenuje browser. A tohle je konkrétně browser implementoru, jakoby těch komponentů nějakou zprávu. A já tady ale v tomhle bruslu vidím všechny třídy, které implementují tu danou zprávu. A protože tady, jak se když se na to podíváte, tak to odsledný false a true není náhodou. Je to prostě opravdu, tady v tom daném případě to představuje
poděděčnost. Čili je vidět, že false je poděděno od booleanu. True je poděděno také od booleanu. Takže ta implementace musí zákonitě být ve false a v true. No a když na to kliknu, tak dokázali byste říct, jak bude naimplementovaná ta zpráva v true. True alternative block. Prosím. True alternative block. Přesně tak. V podstatě tam bude bude tam spuštění toho true blocku. Takže když se na to klikneme, tak tohle je vyhodnost toho true blocku. A protože už máme syntax, tak prostě už vám to musí být jasné, už to musíte vidět. Tady to je objekt, blok context, a tomu bloku se pošle zpráva value. To způsobí, že ten blok context se spustí, vyhodnotí se, výsledkem toho vyhodnocení toho posledního příkazu je něco, a to se tady vrací. To se tady vrací zpátky. Čili if true, if false, vrací výsledek buď toho, nebo toho. Čili v tomhle případě, co byste řekli, když teď to takhle označím, že bude výsledek. Když dám alt inspect, alt in, tak co dostanu tady v tomhle případě? 10x11 je 110. 110 je větší než 100. Čili... Jasně. No, když dám inspect, tak dostanu byte string. Bigger. To je výsledek toho. Čili tady krásně je vidět, že nejsou potřeba ify, nejsou potřeba forcity. Opravdu den, smlouvou si vystačí jenom s posláním zprávy, vrácením hodnoty a tedy s tím block closurem. To je nezbytná věc, ta anonymní funkce. A tím on vlastně dělá třeba větvení programu. Kdybych se podíval na false, tak tam to bude opačný. Kdybych si tady označil boolean a tady se podíval na browse, tak naběhne plný browser, kde je vybraná ta metoda boolean tady, v tom druhém soupečku. A tadyhle v tom čtvrtém soupečku jsou zprávy. Tohle okýnko je nejdůležitější okýnko, bych řekl, Smalltalk a Fara, to konkrétně Fara. Protože tohle je vývoje prostředí, tohle je v podstatě editor zdrojových kódů, nebo editor kódů. Tady se prostě programuje ve Smalltalku. A tohle dalo se říct, že je jakoby kanonický browser, který zobrazuje prostě vše, co má. A kdybychom si ho představili, tady to okýnko, tak jsou tady 4 panílky a jedno okno. Tady v tom okně, jak vidíte, je vidět zdrojový kód vybrané metody. Pokud by ta metoda vybraná nebyla, tak by se mi tady zobrazila šablona, kterou můžu změnit, a když bych dal save, tak bych implementoval novou metodu do třídy bují. Čili tady bych mohl programovat. A tady vidíte, že mě tady ta šablona navádí. Že můžu pojmenovat zprávu, případně argumenty a tak dále. Tady bych měl popsat nějaký komentář, tady si mohu nadefinovat nějaké lokální proměny pro tu danou metodu. Pro tu danou metodu. A tady výrazy. Čili když bych tady napsal třeba random, metodu random. Implementovat metodu, která vybere náhodně blok,
důvodů. Teď si vytvořím pole, které má dva prvky, a to bude true a false. Já samozřejmě, i když jsem v tom browseru, tak si tady můžu, tak bych si tady to simula inspect, ale on by mě teď vyzývá, že vlastně neví, co je true a že by nevěděl, co je block. Co by bylo false block, ale v podstatě teď by vzniklo pole. A teď tomu poli já můžu poslat zprávu at random, přičemž teď by se vybral buď true block nebo false block. A teď já bych mu poslal value. A abych byl kompatibilní s tím, co jsme viděli if true, if false, tak bych tady ještě musel dát střížku. Teď bych to celé označil. Mohl bych si tady dát formátování, ale já bych tady použil teď danou chvíli funkci accept. Přičemž teď se mě Pharao poprvé ptá, vyhodnotilo, že mění systém, tak se mě ptá na jméno, takže napíšu Tomáš Kukol. A teď jsem vytvořil metodu random of end. Zaběhu. A kdybych si ji chtěl vyzkoušet, tak můžu mu dát pokus tady. No, a teďko to vyhodnocení bude bigger, smaller. Prostě náhodně. A teď, co jsem udělal? V podstatě, protože jsem to implementoval na booleanu, a ta implementace vlastně se ve false a v tomu nemusí měnit, tak tohle chování polymorfně má i true a false. Už teda ale nikdo jiný, tady už nad tím to neplatí. A v podstatě v každé podmínce, když bych potřeboval dělat nějakou náhodu, tak bych tohle implementaci mohl použít. A tím pádem jsem vlastně obohatil zaběhu ten systém a ten v podstatě danou chvíli umí novou nějakou věc, kterou bych mohl používat ve svých programech. Tak, ale abych tedy pokračoval dál ještě. Teď co jsou ty ostatní okýnky, takže tady intuitivně, určitě v tom druhém sloupci jsou třídy. To jste asi poznali. V tom posledním čtvrtém sloupci jsou metody. Tadyhle, v tom třetím sloupci, jsou takzvané protokoly. Což ve Smalltalku vlastně slouží čistě výhradně dvěma účelům. Za prvý ten účel je evidenční, že umožňuje kategorizovat zprávy do určitých jakoby kategorií. Takže to jsou určité kategorie zpráv. A nově ve Smalltalku mi umožňuje tu danou funkci případně zařadit do nějakého balíčku. Protože samozřejmě je fajn, že ten systém je dynamický, běžící, ale já potřebuji nějak komunikovat se světem, s okolním světem. A Smalltalk komunikuje s tím okolním světem tak, že v podstatě vytváří takzvané Monticello balíčky, Monticello package, které se nějakým způsobem potom ukládají buď na disk, nebo na webový server, nebo na Git, klidně do GitHubu, kam chcete. V podstatě, když ten balíček vznikne někde na disku, tak je tam balíčkovací systém, který umožňuje potom ten kód
ten balíček vyrobený uložit bylo do správce nějakých zdrojových kódů. A to, jak, abych ho mohl někam zakategorizovat, protože já bych nechtěl, aby ten random off tady visel někde prostě někde náhodně tady v tom protokolu controlling, protože teďka v protokolu controlling, tak já si tady můžu vyrobit balíček a teď se dostávám k tomu první panel. Tady jsou v podstatě vidět balíčky. To jsou package toho Smalltalku. Není to žádný namespace, to je to balíček pro účely verzování a modularizace toho systému. Čili já bych tady mohl udělat add package a mohl bych tady třeba si dát testing. Teď mi vznikl ten prázdný balíček testing. Já to zavřu. Dám si tady extended search implementers off. Jo, neví, on bohužel teď neví, co mě zajímá, takže musím zmenšit ten výběr a dám Alt-M. Je tady pouze jedna implementace, random off, které je v Boolinu. A teďko, já bych tu moji metodu chtěl dát do mého balíčku testing. A to se udělá tak, že napíšu hvězdička testing. Vznikl mi tady protokol. Nový protokol, ale prostě úzus je, že když začíná hvězdičku, tak je to příslušnost k balíčku. A já teď tu metodu z toho random off přesunu do testing. Mám ji tam.